Dělej, Marcel, tak, výborně.
jo, čověk. Prdělej, jsem se, až se, Tome, až Marce, se. Doprava, Marce. Ty to dostáhněte, doprava, Marce, nechlo tam, ne. Doprava. Bogo. No, vy za něj mori. To je Tome, ale už tomu vyjdu. Máme, bo. Dělej, dělej, dělej. Tak teď už počkej. Mori, rejte. Oši, dělaj! Katuj! Pojď! Pojď! Neměl by být Honza, dostáhni sám.